konečně jsem zpátky v Japonsku. Ahoj, vítejte u nového videa a zdravím vás z Japonska. Ani nevíte, jak jsem se těšila, až tohle budu moct říct. Naposledy jsem byla v Japonsku v roce 2018 během mojí asijské cesty a pokud jste viděli moje videa, tak víte, že jsem si to tady naprosto zamilovala. Sice ty videa jsem tenkrát udělala jenom dvě, ale to brzo napravíme. Strašně často dostávám otázku, v jaký zemi se mi líbilo nejvíc. A už nějakou dobu odpovídám jednoznačně, že v Japonsku. Někdy bych se tam ale ráda podívala znova, takže třeba za pár let natočím druhou část tohle videa. No, trvalo to jenom 6 let, ale jsem zpátky. Dneska to nebudeme nějak přehánět, protože za prvý jsem byla pár dnů před odletem nastydla, takže se z toho ještě dostávám. A za druhý jsem přiletěla včera večer a trochu bojuju s jetlagem, protože Japonsko je přece jenom o 8 hodin napřed. Bylo teda dobrý, že jsem přiletěla večer, takže jsem mohla jít hned spát, ale i prostě když jsem byla unavená, tak mi trvalo dost dlouho usnout. A ráno jsem vstávala v 10 hodin, což bylo jako 2 ráno. Takže fakt se mi nechtělo vstávat. Takže prostě na pohodu, dneska se tady jenom procházím kousek od mýho hotelu. Mám teda v hlavě jeden cíl, na který jsem náhodou narazila, ale to si necháme na později. Jsem si tak jezdila prstem na mapě a přišla jsem náhodou na to, že asi 2 kilometry od mého hotelu jsou studia Harryho Pottera. Předpokládám, že to bude úplně stejný jako v Londýně, takže já nemám v plánu tam jít, protože už jsem byla v Londýně, ale jdu se sem jenom tak mrknout, jak to tady vypadá zvenku. Ale každopádně tip pro vás, že kdybyste tu byli, tak to můžete vyzkoušet.
co vás teda teď čeká? Jsem v Japonsku na necelý 2 týdny a z toho budu celou dobu jenom v Tokiu. Doufám, že to pro vás není zklamání, že se tentokrát nepodívám někam jinam, ale vlastně, když jsem tady byla minule, tak jsem v Tokiu strávila jenom necelý 3 dny. A přitom je to tak obrovské město a je tady toho strašně moc k vidění. Ale zase na druhou stranu, nechci se úplně honit a chci si hlavně užít tu japonskou atmosféru. A chtěla bych vám ukázat, proč to tady mám tak ráda. Navíc by měli za pár dní začít kvíst sakury, takže se máte na co těšit. Teda aspoň doufám, protože zatím, co dneska chodím, tak to moc nevypadá, že by ještě kvetly. Akorát jsem to řekla a vidím první sakuru. Ale myslím si, že to nejlepší teprve přijde. Budeme si držet palce. Jedna věc, co fakt miluju na Tokiu, jsou tyhle ty úzký, klidný uličky, které jsou naprosto všude. Jako jasně, nejsem vůbec v centru, ale prostě i tak, vemte si, že Tokio je největší město na světě. Za prvý, co do počtu obyvatel, a za druhý, když se počítají i všechny předměstí, tak je to i rozlohou největší město světa. A je tady prostě totální klid. Tohle se mi vždycky hrozně líbilo, že tady prodávají takhle teplý nápoje. Prostě vezmete si je a už jsou teplý. A na závěr si ještě dáme malý room tour, co říkáte. Evidentně už nejsem backpacker, který se snaží ušetřit každou korunu, protože tentokrát jsem chtěla mít klid a rozhodla jsem se pro soukromý pokoj. A jestli si říkáte, že to v Tokiu musí být fakt pálka, tak pro zajímavost mě to stojí asi 900 korun na noc. Což si myslím, že na Tokio je fakt dobrý. Na závěr potom ještě budu určitě dělat video, kolik jsem tady utratila a kolik stojí Japonsko. Takže se můžete těšit. Takhle už jsem tady měla rovnou připravený bačkůrky. A tohle je můj malý pokoj. Samozřejmě hezky po japonsku, je správně prťavej. Mimochodem už jsem si sebou ani nebrala krosnu, protože stejně budu celou dobu na jednom místě. Takže mám tentokrát kufr. Japonská televize. Tohle je moje ovládání na světlo. Taky rozumíte, ne? Je tady i mikrovlnka, což je podle mě velký luxus. Už jsem si koupila i japonský zelený čaj. Tak je fajn, že už tady byly připraveny tyhle ty nabíječky, protože Japonsko má tenhle ten typ zásuvky. No a tady je potom umyvadlo, konvice, i lednička. A tady je takhle koupelna. Japonská hluboká vana. No a jinak, kdybyste si říkali, japonský záchod, kde má ty tlačítka po straně, tak nebojte. Tenhle má totiž tlačítka tady. Kdybyste si náhodou chtěli umýt zadek a nebo vyhřát prkínko. Není to tady sice nějak extra moderní a ten nábytek už toho má hodně za sebou, ale to mi vůbec nevadí, protože fakt je tady všechno, co potřebuju. Dokonce jsem tady ve skříni viděla i vysavač. Takže evidentně je to tady určený i k nějakým dlouhodobějším pobytům. Myslím, že tady kousek vedle nějaká univerzita, takže je možný, že se to používá i jako studentský bydlení. Už jste teda pochopili, že jsem tady tentokrát sama, protože už mi docela chybělo solo cestování. A měla jsem prostě pocit, že chci jet do Japonska ještě jednou sama, než ho budu ukazovat dalším lidem. Ale neboj, mami, příště už tě fakt vezmu sebou. A to už bude z dnešního úvodního japonského videa pomalu všechno. Mám pocit, že to dneska nebylo nějaký extra záživný, ale jak říkám, mám tady dost času a chci to brát spíš na pohodu a hlavně si to užít. Určitě chci ale natočit i mnohem zajímavější videa, než je tohle. Teda aspoň doufám, že se mi to povede. Klidně mi ale dejte vědět, jak se vám to dneska líbilo a uvidíme se příště. Tak čau!